na Islandce poletí. A poletíme tam samozřejmě s tím, že chceme uhrát určitě nějaký bodový výsledek, protože kdybychom uhráli jakýkoliv body, tak si myslím, že vzhledem k tomu, jak ta kvalifikace probíhá, tak by to byl opravdu velice dobrý výsledek a určitě tam chceme uhrát takový bodový zisk, který by nám umožnil, abychom neustále byli první v tabulce. A přiznám se, že ten první volčas s Lotyšskem nám nevyšel, určitě jsme chtěli bodovat naplno, takže tam přiznáváme ztráta dvou bodů. Na druhou stranu jsme získali body s Holandskem, získali jsme body v Turecku, takže určitě z toho pohledu ta ztráta nějaká je, ale celkově po těch pěti kolech samozřejmě, že jsme spokojeni. Ale naším cílem je postup na mistrovství Evropy a bereme to tak, že Island je momentálně jedno z těch mužstev, který tam chce postoupit taky a má tomu možná stejně daleko jako my. Tak oni hráli doma s Holandskem a s Tureckem a řekl bych, že ty zápasy byly podobné. Byly to zápasy, kdy velice dobře bránili, důsledně a čekali na jakoukoliv příležitost, ať už to bylo ze standardních situací nebo do rychlých útoků. Takže z toho pohledu oba dva zápasy byly stejné. Já si osobně myslím, že ten zápas s námi bude trošku jinačí, že určitě budou odvážnější, určitě budou v tom pressingu nebo v té útočné fázi aktivnější. Tak my jsme vlastně tady byli ty tři dny, nikdo neměl žádný problémy, sobota, neděle doufám, že se něco nestalo, ale žádné informace nemám, že by byl někdo, nebo že by měl někdo nějaký problém, takže já předpokládám, že dneska odpoledne všichni hráči budou trénovat, i ti, kteří nebyli k dispozici, vlastně Petr Čech se vrátil z turné po Asii. Tak to mi určitě nevadí, tak Ačko, ať se každý říká, co chce, ale Ačko je prostě nejvíc a jsem rád, že jsem tady tu nominaci do Ačka dostal. K inovací se připojím prostě po Islandu, takže já jsem s ním úplně srozuměný a jsem takhle rád, že to je. Ta komplikace toho asi všichni tam byla prostě velká, no. Furt se nevěděl, jestli pojedu, nepojedu. Já už jsem z toho taky byl docela celkem vytočený, když mi nikdo nedokázal říct, jestli pojedu nebo nepojedu. Nakonec se řekl, že pojedu, já jsem teda bojoval za to taky, abych jel, takže nakonec to dopadlo všechno dobře. Dopadlo to tak pro mě ideálně, že jsem vlastně s Ačkem a pak když se připojím k inovacíce, takže pro mě ideální scénář. Já jsem zrovna ten, který potřebuje úplně totální tmu, takže doufám, že tam budou nějaký. Tam s tím asi budu počítat, takže tam doufám, že tam budou nějaký žaluzie, abych si to pořádně mohl zatáhnout. Tak já jsem vlastně s týmem odjel na tu tour do Asie a do Austrálie, takže jsem odehrál za poslední týden dva zápasy, takže si myslím, že v tomhle tom problém není a vlastně jsem hrál poslední zápas v lize, takže za poslední vlastně dva týdny tak mám tři zápasy, takže myslím, že rozehranost by neměl být problém. Tak je pravda, že po tom návratu z Austrálie tak jsem dva dny se s tím srovnával, ale už vlastně to dneska je to třetí den, takže si myslím, že by s tím taky neměl být problém a navíc vlastně po těch 10 letech klubu, kde vlastně takhle cestujeme na přípravu nebo i na ty posezónní turné, exibice, tak už jsem si na to tak nějak zvyknul. Doufal jsem, že by to mohlo přijít už v té první nominaci, ale pak když to nepřišlo, tak už jsem v to nějak nedoufal. Tak já jsem rád hlavně, že jsem dostal tu šanci tady bejt a samozřejmě motivaci mám, ale tak přece jenom jsem náhradníkem, tak uvidíme, jak to trenér postaví nebo jak to dopadne. Je to pro mě strašně příjemný, no, tak každý má ten cíl nejvyšší, dostat se do té reprezentace, tak jsem rád, že se mi to povedlo, ale tak jsou další cíle a to být té reprezentaci prospěšný. A tak to už se tím od začátku, co začal trenér Vrba, že ten tým je mnohem mladší a zatím to docela funguje, takže teda až na tu remízu, která byla ten poslední zápas, ale nějak jsme začali dobře, ale začátek nic neznamená jako takové a musíme to ještě dokončit, to je jasné. Klíčový to ještě není, ale bude to jeden z těch strašně důležitých, protože samozřejmě Islandy chtějí postoupit stejně jako my a ten první zápas už jsme viděli, že to je strašně nepříjemný manšaft, takže čeká nás těžký, pěkný zápas. Tak se asi pamatuju těch 14 let zpátky, teda akorát si pamatuju, že jsme prohráli a foukal tam strašně vítr, takže to je tak jediný, co si pamatuju. No nemůžu říct, že spím za každý situace, spíš jsem zatemňovač a tam asi budu muset zatemňovat hodně, no.